Když se ztrácím nad tebou, když se ztrácím nad tebou, když vidím v těch jiskrách v očích, tak vidím temnou stránku. Vítáme se srdečně videa a dneska to bude, musíme si tak trochu promluvit. A to je v tom, že od teďka budeme natáčet LPS. Uvidíme, jestli pojmenujeme kanál. Myslím, že ne, že to necháme tak, ale prostě od teďka budeme natáčet LPS. Ano, LPS. No, takže od teďka budeme natáčet prostě LPS, nevadí vám to lidi. Budou to různé edice, příběhy, filmované prostě. Všechno prostě. Budou tam různé příběhy, dobrodružství. Bude to prostě super, jestli chcete, tak zanechte like, ale my to stejně natočíme. Takže tam budou různé příběhy, edice, prostě dokumentace, různé díly, jednička, dvojka, trojka, čtyřka, prostě milion až do milion, uvidíme teda. A budou tam třeba různý nový pepšopáky, nejen já. Nemusím, budu každém příběhu, prostě tam budu dozor. A prostě budou tam nové edice, když tak zanechte like, když se vám to všechno bude líbit. Dejte hlavně koment, já si to všechno přečtu. A hlavně budeme od teďka natáčet LPS, a pak budou nové série, další, další, další a další. Je vám to jasný? Je to real. A na zároveň vám ještě zaspívá. Když jsem plouhne cestou, když jsem se koukal na ten západ snů, když jsem prostě šel dále, za sluncem, za západem slunce, když se plou lodí necestou, potkal obří jabko necestou, ale tou cestou, necestou, jsem se koukal do stálých nožů dálek, do stálých nožů dalek. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, dejte like, odběr, zvoneček. Udám vám zasinka a rozmačkejte like na kusky. A určitě dejte 10 lajků, hrozně mě to potěší. A těšte se na LPS, dneska vyjde nový díl, první LPS!